Hele, není to šéf? Jdu se podívat. No jasně, že je to on, zase jdou s vedením na pivo. Za ním! Třeba nám dá přidáno. Sakra! Jdu ho pozdravit. Já mám nemocenskou a antibiotika. Nesmí mě vidět. Já jsem si říkal, že vypadá jako Štěpán Kozub na smrtelný posteli. Ještě nás nakazí. Nebojte, není to covid. Prosím, hlavně mě nenaprašte.